vás vítám u dnešního videa, které natáčím po dovolené v Egyptě. Přijeli jsme včera večer a z horkého Egypta do ledového Česka nebo na jižní Moravu, ale zima tady je. Ale nevím, jak to dneska natočím. Rozhodla jsem se venku, protože jsem celkem unavená a obávám se, že doma bych asi byla u toho videa ještě víc míň fit. No, doma mě nečekalo žádné milé překvapení, bohužel. Čekala mě tady nemocná dcera, kterou odmítli v Brně přijmout do nemocnice, i když byla odeslána, řekli, že se má jako nechat hospitalizovat v místě bydliště ve spádové nemocnici. Bylo jí tak zle, že jsem mu musela odvést ještě večer na pohotovost, zanechali si ji tam, takže jak dotočím, tak jdu volat do nemocnice, jestli se něco děje nebo jak to vypadá, a jsou tu zakázané návštěvy, takže je to nemilé, i když je už dospělá, tak včera byla hodně, hodně ubrčená, takže není to moc ideální. No, proto budu dneska docela improvizovat. Knížky jsem většinou četla ve čtečce, takže nemám co ukazovat. Bylo to takové chaotické, já doufám, že nic neprozradím, protože nemám teď v hlavě přesně ty anotace. Budu se snažit teda říkat hlavně, jestli se mi líbila knížka, jak na mě zapůsobila, takže fakt se doufám, že neprozradím žádný spoiler. Přečetla jsem 5 knížek a budu to říkat zhruba tak, jak jsem je četla po sobě, takže první jsem přečetla knížku Byli tady a už nejsou. Mě ta knížka dost zklamala, je teda na ní jsou velice pozitivní ohlasy, ale mně přišla hodně nevěrohodná, hodně povrchní. Je to určitě všichni zhruba se o ní hodně mluvilo, takže v té knížce jede žena s 2 dětmi. V autě utíká jakoby od manžela a po cestě ji zastaví policista, americký nějaký zástupce šerifa, nevím přesně. A teď začne podle mě to divné, jo. Zaprvé byl sám, jo, zastavil ji a řekl, že má přetížené auto, že se jí podívá do kufru. V kufru našel marihuanu, a nebo nějakou drogu, myslím. No a teď je, řekl, že ji odveze na nějakou stanici policejní. No a její děti, že odveze jeho policistka, kterou teprve zavolal. No, ta jakože přijela, děti odvezla a zástupce šerifa potom tady tuto ženu zavřel, že se to bude vyšetřovat, že prostě měla moc té drogy v autě a podobně. No, mně už tady toto přijde nevěrohodné. Prohlížel auto, neměl tam žádného svědka, to je všechno nesmysl, já nevím, mně se to nelíbilo tady toto. A teď samozřejmě tam zápletka se odvíjí od toho, že ty děti prostě najednou nejsou, že ji začnou všichni tvrdit, že tam žádné děti nebyly. Nevím, tato knížka jako nápad by to mohlo být dobrý, je to hrozné, jako tady taková věc, že nejenom vám tvrdí, že děti tam žádné nebyly, ale potom to rozuzlování a to dovyšetřovávání, jako jak ona je hledala a podobně, já bych moc prozradila, ale mně se to vůbec nelíbilo, jak to bylo udělané, hodně věcí tam nebylo vysvětlených, proč se děti ztratili, jak se našli a podobně, to mě přišlo hrozně povrchně popsané, nevěrohodné, nevím, za mě jako naprosto průměr. I tento téma by mohlo být dobré, ale říkám, tam bylo, nebylo to podle mě vysvětlené. Já právě když řeknu, co nebylo vysvětlené, tak vám všechno bych prozradila, takže to nemůžu. Další knížka Pláč. Podobně mě zklamala,
Bohužel, ano, to bych řekla, že rozhodně není pro slabé povahy, aspoň ne pro maminky. Tady prostě v anotaci je to tak nějak zamlžené, takže vlastně to, co se stane hned na začátku, to ani v anotaci není, takže teď vůbec nevím, jestli to můžu prozradit. Prostě manželský pár s dítětem, rodičovský pár, oni nebyli manželé, s miminkem přesouvají úplně s malinkým 16-týdenním miminkem, letí asi z Londýna do Austrálie a odehrává se to v současnosti. Let je hodně náročný, miminko je uplakané. No a vrátí se, nebo přiletí do Austrálie a něco se stane. No já když řeknu, co se stane, to v anotaci není, takže neřeknu vám, co se stane radši, ale tady není ani, my víme, co se stalo, to hlavní nejhorší, možná vás to už napadne, no ale tady teď není ani tak jako zajímavé, co a kdo jak udělal, ale co vlastně, jak oni se s tím, co se stalo, vypořádají ty rodiče. Je to úplně strašným způsobem. Ta knížka je opravdu hodně čtivá, jo, napínavá to ano, ale co se tam děje, je opravdu pro mě zrovna tato knížka, bych řekla, že je pro silné povahy. A toto mě daleko víc zasáhlo, než teda byli tam a nejsou. A přitom je to docela podobné téma, ale tady v tomto případě je to horší. Dobře se to četlo, ale stejně až tak super to není, i když vzalo mě to hodně, teda to, co se tam stalo. Ale nevím, no, jako určitě 5 hvězdiček bych tomu nedala. Ovšem, které knižce bych dala 5 hvězdiček, která se mě moc líbila, je knížka Měsíční údolí. A kdo má rád, když se někdo přesouvá v čase, tak tady tato knížka se mu bude moc líbit. Určitě Jirenka Snihanková říkala, že má ráda a maminka její. Já myslím, že tato se by se jim moc líbila. Je to krásná knížka. Je tam, ano, odehrává se tam takové přesouvání v čase z roku 1975 do roku 1906. Je to úplně citlivě, krásně napsané. Je to i romantické, i dobrodružné, i sci-fi, dalo by se říct tady tímto, ale velice příjemné, mě to překvapilo. A řekla bych opravdu, jako shoduji se i s jinými lidmi, že čím jsem tu knížku četla díl, tím se mě víc a víc líbila. Opravdu krásná až do posledního písmenka, od prvního písmenka, jako opravdu tato knížka Měsíční údolí stojí za přečtení. Doporučuji moc. Ztracené světlo. No, takže to je další knížka, která mě to docela zklamala a přitom má vysoké hodnocení. Je to takový, já jsem tam napsala někde, že sladkobolný románek, kdy je asi pro větší zajímavost zakomponované 11. září. Nejsou si jistá, jestli až tak je to bylo nutné, ale dobře. Je to o takové jakože naplněné lásce, jako mně se to nelíbilo. Já jsem nějak té hlavní hrdince ani nefandila, možná spíš tomu hlavnímu hrdinovi. Směřuje to k jednomu cíli, kde to opravdu dopadne to tak, jako, jak se dá očekávat. Je to smutné, ten konec se zdá, je takový dojemný, ale jinak celkově. Knížka je napsaná něco, jak kdyby hlavní hrdinka psala dopis tomu svém nenaplněné lásce, jo, jako nevím, ale mně spíš připadala, že ona tak trochu neví, co chce, hodně pochybovala, jestli to udělat, neudělat a ani ten styl toho psaní, jakože s formou dopisu, jakože ona to vypráví jemu, mě úplně neoslovil. A poslední knížku tady mám, je to knížka Posvátná přísaha, tu jsem měla sebou v Egyptě. Knížka je moc pěkná. Je to opět z prostředí Nového Zélandu, které se odehrává ve dvou časových rovinách. V 1920 přijede Vivien na Nový Zéland hledat svého otce a své kořeny.
a druhá časová linka je 1800, teď nevím. Vidíte, když se chce, tak zrovna nenajde tu kapitolu. 1845, kde vlastně tam se odehrávají, nebo někdy v tom kolem toho roku, odehrávají osudy jejich předků. Je to moc, moc hezká knížka, jako je to moje druhá knížka od autorky. První byla Půlnoční rituál, ta se mi hrozně líbila a tady tato se mi taky moc líbila. Je napínavá, tak trochu romantická, historická, no, krásně vykreslený Nový Zéland, krásně vykreslené různé maorské rituály. Moc, moc se mi líbila, hezká, moc. A teď tady mám ještě knížky, které jsem poslouchala v té uplynulé době a jsou to tři. Knížka první Až moc blízko, tak tady to se jednalo o to, že kamarádka kamarádky spáchala sebevraždu a ta kamarádka si zavolala, já teď nevím, jak ona se jmenovala, kamarádku psycholožku, aby ji jako podržela, a ona se tam do toho vyšetřování té sebevraždy nějak začne angažovat, pomáhá tam všem dokola a oni ji spíš jakože nemají tam nějak o lásce. Ona bydlí taky daleko, nebo takže přiletí tam za nima, ale mě ta knížka, mně se vůbec nelíbila, jo. Ona je furt taková nějaká rozvážná, takové furt o ničem mluvení, takové rozmyšlení, no mě teda vůbec se mě nelíbila. Takže, no, další knížka Sál smrti, je to třetí díl ze série Čínské trilery od Petra Meje. Ta je moc, moc dobrá. Zápletka je tam velice, velice zajímavá. Začíná to tím, že se prostě najdou rozřezané těla, 18 těl. A teď nikdo neví, proč, tam se nějak nemůže zjistit, že by to byla, jaká je tam příčina smrti. A opět se vystupují hlavní hrdinové z minulých dvou dílů, čínský vyšetřovatel a americká patoložka. Úplně krásně napsané, tento třetí díl mě se teda hodně líbí, odehrával se v Šanghaji tentokrát, ne v Pekingu, ale Šanghaj je tam úplně super popsaná, já jsem v Šanghaji byla, takže je tam prostě zrovna popsané tady to hlavní, kde turisti aj chodí a tady, takže jsem si to tak trochu dovedla zasadit do toho prostředí, to bylo úžasné, ale jinak je to moc hezký, zase jsou zde popsané hodně o té Číně, o jejich tradicích a trošku o té politice jednoho dítěte, to je, se tady v těch čínských thrillerech hodně jako objevuje. Úžasná, jo, vyvrcholení je super, super vysvětlené, docela šokující, překvapivé. Doporučuji, já jsem to poslouchala jako audioknihu, je to úžasně namluvené, ale určitě jako knížka to se bude všem líbit, moc, moc pěkná. A další knížka, poslední, která se mně moc líbila, audio Všemi dary obdarovaná. Já jsem tady tuto knížku úplně náhodou jenom tak si stáhla do mobilu, že kdybych náhodou něco chtěla ještě poslouchat, tak abych tam měla. A pak jsem ani už nevěděla, o čem bude, a pak jsem se nestačila divit. Je to teda, jakoby, jsem se dívala, že popsané jako fantasy, možná spíš sci-fi nebo postapokalyptická knížka. Je to namluveno třemi hlasy, to se mně hrozně moc líbilo, jako děvčátka, potom ženský hlas mluví to za ženské hrdinky a mužský hlas za mužské hrdiny. Je to moc dobře napsané, je to a je výborně namluvené. Přitom je to normálně namluvené ve třetí osobě, není to v první osobě napsané, ale je to výborně napsané, je to teda z budoucnosti, je to trošičku, já nevím, jestli můžu ty
Oni tam popisují jako hladovci a to vznikne jakoby z lidí i jako nějakou mutací. A je to víceméně forma určitého zombie. Ale ta knížka je tak super napsaná, jo, jde prostě si za tématem, je to napínavé, dokonce je to humorné, já jsem málo kdy u knížky zasměju, tak u této jsem se zasmála. Je tu použitý trochu drsnější jazyk, u těch tí muži jsou tam jakože vojáci, takže ale jsou tam asi jenom dva, ale občas se tam vyskytne nějaké sprosté slovo, ale já to nemám ráda, ale v této knižce se to docela hodilo. Jako. Takže jako audiokniha úplně úžasné, já si myslím, že určitě kdo má rád podobné knížky a já myslím, že i ten to úplně nemá rád, protože já zrovna toto nečtu a mně se to teda moc líbilo. Moc vzalo mě to za srdce, hlavní hrdinka je velice, velice úžasná, získá si určitě každého. Takže tato knížka je poslední, kterou jsem doposlouchala dneska v noci, protože já jsem vůbec nebyla schopná nějak usnout, protože nevím, co je s dcerou a nevím. Já vím, že za den nic se nezjistí nebo nic jí nepomůžou. Tady toto je nadlouho, ona je už dlouho nemocná a nikdo neví přesně diagnózu. Navíc jako bych potřebovala doma zase kvůli různým. Ona teďka není nikde, nechodí, nebo skončila školu, není ještě na úřadě práce zapsaná, teď už samozřejmě nikdo nezapíše, když je v nemocnici, takže to budou další problémy, které budu muset asi řešit, já nevím. To prostě hodí na rodiče, starejte se, vůbec neznamená, že když je dítě dospělé, takže vás už nepotřebuje. No. Takže to jsem nechtěla nějak, ale asi jsem to potřebovala zase dostat, takže se omlouvám. Moc děkuji za pozornost a jestli mě budete chtít něco napsat, mě to moc potěší. Vzala jsem to hopem, nevím vůbec, jak to video bude vypadat. Jsou hodně unavená a smutná, takže prostě takto život jde a já se nebudu přetvařovat, když už natáčím, tak prostě tak v tom stylu, v jakém zrovna jsou v tom rozpoložení, tak mě vidíte a budu ráda, když na mě budete myslet, aby to dobře dopadlo, protože říkám, není to otázka dnů ani týdnů, uvidíme, co na naše zdravotnictví vymyslí, zatím mě nepotěšili, takže uvidíme, takže já se loučím, pokud můžete, mějte se líp než já a přeji vám hodně pěkný knížek a některou, já jsem teda úplně můžu doporučit, moc to měsíční údolí, všemi dary obdarovaná, sál smrti a poslední, posvátnou přísahu taky, ale jinak ty ostatní knížky, to už nechám na vás, jestli chcete si porovnat názor se mnou, protože oni měli dobré ohlasy, jenom mě se nelíbili. Takže já se loučím ještě jednou. Naschledanou.